Večer všem. Dobrý večer, pane Janečku. Já jsem řečník, začátečník, takže půjdu úplně přímo. Chtěl bych se zeptat na váš názor, co si myslíte o hnutí ANO 2011, o jeho lídrovi a jestli si myslíte, že by třeba takovéhle hnutí mohlo podpořit myšlenky, o kterých se tady bavíme. Já jsem se s panem Babišem sešel několikrát, on již před rokem a půl mě přemlouval k tomu, aby založil politickou stranu, když jsem mu řekl, že ne, nechápal, že to nechci udělat, to udělal to sám, ale já si myslím, že pan Andrej Babiš, si myslím, že jeho úmysly jsou férový, že jako to, co dělá, je celkem pořádku. Na druhou stranu, nemyslím si, že jeho představa o tom, jak by mohla fungovat společnost, je reálná. Ano, on má představu, že společnost je jako firma, že se řídí jako firma, a to já úplně tak nezdílím. Nicméně, určitě nemám nic proti, nejsem ani nějaký příznivce, takže řekl bych, že můj vztah je spíše neutrální. Co se týče podpory ANO této myšlence, tak dovedu si to představit. Pan Andrej Babiš se také vyjádřil v tom smyslu, již v tisku se vyjádřil, že si také přeje změnu volebního systému a že ten návrh se mu líbí, takže je to možné. Ale nekomunikoval se s ním posledního půl roku nebo již delší dobu.